Ahoj, přišla mi tahle humanitární pomoc od Vlasty ze Slovenska. Zdravím Vlastu ze Slovenska. Tak se podíváme, co je uvnitř. No, to on Transylvania. Tu vzexelá klasika. Mám od něho monofonní model. Na náhradní díly jenom. Mám ho hozený ve stodoli. Tohle taky zrovna není ve výstavním stavu, ale... Zadarmo, tak co může. Paní Norma, takže je dobrý. Indikátor. Hoho. Šňůra. Co tu máme dál, takže... Dvacet nice MTV 91. Americký popík. Gamrado Professional Recording. Deeply Part 2 M. Weber. Tak, to si možná ani nesmažu. Tududu, to nevím, co to je. Tohle pěkná akva. Jsou prý nekvalitní kazety, tak uvidíme. Toto je... Co to je? Jo, skoč. Taky pěkná modrá. AC/DC. To si taky možná nesmažu. Hudba. Depeche Mode, Scorpions. Sonka. Ta je tak ze začátku 90. let, bych odhadoval. Aqua, pěkná. Černorudo, stříbrná. Bon Jovi, už mám. Metallica. TDK z 80. let. Dnešní Maxelka. Moderní. Wow, červená. Aqua, ta je hodně stará. To je určitě z 80. let. Made in Germany. Bastka. To bych ani řekl, že to není v původní krabičce. No, možná jo. Philips. S kazetou zelí. Tak to je. Dobrý. Ježíš, nej to nic. A fakt, jak to neříš, nej to nic. To je něco pro metaláky.
Není věc. Tajemná krabička. Fixy. Lakový fixy, abych si měl čím prznit do boomboxu. Merci beaucoup. Ale to půjdu vyzkoušet na té transformy. Ne. Já už si na to namaluju po kazatelcích. Takže nevím, co s tím budu dělat. To je červená. Červená, bílá, zelená. Nebo žlutá. Ještě bych mohl malovat italské vlajky. Akorát nevím proč. Dobrý. A to je všechno. Děkuju za věci. Vlastovi z Slovenska. A když mám tolik kazet, tak to rovnou vyzkouším. Tenhle transilvánský přístroj. No. Teď jsem si vzpomněl, že mi psal, že tam nemám dávat kazetu, že to moc silně táhne pásek. Bych řekl, že by to mohlo normálně hrát. Ať to přetáčím. No je vidět, že potřebuje údržbu. Zkusím rádio. Tak v zásadě to funguje. Co z toho vyrobím v dílně, to už je jiná otázka. Líbí se mi tady tyhle pytlíky s japonskýma nápisama, to by mě zajímalo, kde to vzal. Asi mu přišlo něco z Japonska. Klíkovník.